Co tě máme, parchante? Pan Borolo je pěkně nasranej. Musí být občan, by neměl pomáhat kriminálníkům, který nemá pan Borolo rád. Ty parchanti si pamatovali číslo mýho taxíku a dali si tu práci mě najít. Tady Robert, ti teď trochu spraví fasádu. Skonči to, už se s tím Bylo mi jasný, nepárej. že musím okamžitě zdrhat. Na to v obrovský práce jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mě mohl pan Salieri projevit svůj vděk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho viděna byla rozhodně příjemnější než baseballová palka na zádech. Roberta, natrhni mu prdel. Kde je? Říkal jsem jí ve 3 v průjezdu. Ty rošťáci rozbili okno a když jsem si byla stěžovat. Prosím vás, pane, nemáte cigaretu? No, našla by se. Děkuju. Roberte, nevíš tam, že já? Nemáš šanci, družkáři. Roztrhnu tě jako psa. Stůj nebo nebudeš. Ani náhodou, ty chlíváku, táhni si za tou courou. Nech toho, Mary. Kde vězí? Myslím, že čeká v sousední ulici. Podívej,